Takže šampon máš nanesený na ruce. Rozetři si to dobou pořádně, to nastříkej do těch rukou, tak. Výborně, pejsku, tak, Lucinko, výborně. Tady se ani panička to nezná, takže stíráš to do, jako kdyby si drbala ve vodě. Jo, klidně přestříkni. Cítíš je hudky. Zkus být trošku jistější v tom doteku. Super je asistence pomocníka. Nejlépe zaměstnat manžela. Tak, výborně. Taky totálně mokré. Tak a teď vem ten ručníček a úplně... Čoupej, jako kdyby si ji potřeba úplně do sucha vytřít. Protože všechno, co ten šampon na sebe nabalil, tak vlastně ty teďka vytřeš. No, hoď to přes ní, tak. Tak, výborně. A pořádně i proti srsti, aby se to opravdu z těch chlupů dostalo. Jo, pořádně jako šoupej. Tak, ještě prostě neboj se, ano. Tak, a jakmile získáš tu jistotu, tak ten pejsek začne víc sedět, víš? Jo, že je to lepší. Když ty máš jistotu, tak vlastně pejsek vnímá tu tvoji jistotu, takže se začne chovat podle toho. Když budeš nejistá, tak ten pejsek bude se chovat nejistě, to bylo vidět na začátku. Výbor. A nahoru dolů. Ještě ty tlapičky. To ti krásně držíš, výborně. No, mě nezvyk. Nezvyk, je to úplně nový. A někdy jsi ji koupala, jako ve vodě? Já osobně. No, ne. Jsi chtěla zeptat, jestli jako, když se koupe ve vodě, tak jestli je to stejný. No, jestli můžu, já budu hodně zvědavá na to, jak dlouho to vydrží. Voní?